say you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Ahoj, já jsem Flora a dejte mi like a odběr. Ale koukněte se na naši videjka. Buhu. Ahoj Flora. Ahoj Lava Kata. Půjdem do parku. Klidně Levaka. 10 minut později. Tak, jsme v parku, co budeme dělat teď? Já nevím, můžu třeba zahrát na schovávanou, co by na to? Souhlasíš na to? Nebo nesouhlasí. Tak jo, klidně, já budu pikat. No, takže ty už můžeš schovávat a já už za chviličku budu začínat už pikat. A jo, a já začínám, dobře? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Stůj, kde seš, nebo nebudu hrát. Tak já myslím, že určitě bude schovávaný tam, protože vždycky tam schovává. Tak zkusíme tam prokouknout. Bude tam Flora. Našel jsem ti. Ach, škoda, ty jsi našel, takže jsi vyhrál. Hihi.